Velmi úspěšný vstup do první ligy měli strakoniští stolní tenisté. V úvodním kole druhé nejvyšší domácí soutěže přivítali Prachatice a vyhráli celkově 10-3 na zápasy. Sousedské derby slibovalo atraktivní podívanou, svěřenci Vladimíra Havlíka však do utkání nevstoupili dobře, když jasně prohráli obě čtyřhry. Pak ale přišla důležitá vítězství v singlech, zejména výhra Davida Calty nad nejlepším borcem hostů Caom Millerem a pětisetová výhra Jiřího Šulce i Tomáše Havlíka nad Korbelem, respektive Šimoníkem. Schulz sice následně Caom Millerovi po obrovském boji podlehl 2-3, ale to bylo ze strany prachatických všechno. V závěrečných pěti zápasech jednoznačně dominovali strakoniští hráči a soupeřům povolili pouhé dva sety. Týmu trenéra Havlíka se tak dokonale povedla odveta za jarní kvalifikační prohru. V následujících měsících ovšem čeká strakonické hráče velmi náročný program. Vždyť řada jejich soupeřů je ze vzdálených míst a tak jeho Češi budou cestovat například do Hustopečí, Havířova či Zlína. Na domácích stolech se mužstvo Strakonic opět představí již v sobotu 20. října od 15 hodin, kdy nastoupí proti Ostravě. Následující den, tedy v neděli 21. října, se strakoniští o 10 hodin utkají s Orlovou.